Zdarec, dělal jsem reakci na motivačního guru Miloše Ouhrabku. A on se namáhal mi komentovat tohleto video. Pojďme se na to podívat. Zdravíčko, no zdravíčko. Chtěl bych předem říct, že nedělám motivační videa a nesnažím se být motivátor. Snažím se prostě točit o tom, co mě pomáhá na životní cestě, předat vždy nějakou hodnotu a netočit virální kraviny. To beru trošičku jako útočnou záležitost, protože Pojďme se podívat na tvůj kanál. Osm zvyků pro téměř neomezené množství energie. Pět zvyků pro líné lidi na téměř neomezené množství dopaminu. A to není všechno. Jak pomocí meditace zhubnout tuk na břiše? Do toho ještě, Ezo. Pojď, bráško. A nejsi motivátor, jo? Meritoval jsem 11 let, 11 pokročilých typů. Ty nejsi motivátor, ty nejsi guru, ty nejsi inspirační jednotka. Okay. Jak si objednat kávu jako opravdový muž? Tady video není pro dámy, takže ho okay. Každopádně, pánové, opravdový muž si nikdy nebere do ruky účtenku, pokud to není absolutně nutné. Protože, jak říká Andrew Huberman, to... jsou zdrojem BPAs. Takže počkej, dobrý. A zase máš Andrew Hubermana. Andrew Huberman. Americký neurovědec a podcaster. Fake guru. Scam. Andrew Huberman, fake guru. Asi si nebereš ten úplně nejlepší vzor, jaký můžeš. A vzhledem k tomu, že si zdal šelby ho do náhledovky pro svůj reel, tak sorry, ale jako nemůžu tě brát úplně seriózně. Ale v pohodě, nejsi motivátor. Co si teda, když si vybereš fejkovýho neurovědce a podcastera za svůj vzor? Seš špatný motivátor, ano. S čím můžu souhlasit? Je to, že jsem se v začátku hodně, že jsem to v začátku hodně okecával. Ano, jasně, Jinak chápu, sranda musí být. Teď přejdeme do takové trošičku ublížené sekce, dál už to pojede jako hodně ublíženě, jo? A je potřeba lidi na Twitchi zabavit. A je v pořádku nesouhlasit a konstruktivní kritiku beru. Podle jednoho videa lze snadno někoho odsoudit a udělat z něj hlupáka. Pozor, to není jedno video, ale dobře. Chceš? Uděláme víc reakcí. Děláme víc videí. Není problém. To vše je v klidu, protože jsem neslyšel nic horšího, než si řeknu sám sobě. Dobrý. A je fuk, že mě přišlo zajímavé zmínit informaci od Andrew Hubermana, který popisoval, že samotný pohyb očí. Dobrý, to už jsme se podívali, stačí se podívat na to, že Andrew Huberman je fejkovej guru. Takže dál, ale dobrý. Samotný pohyb očí přichůzí zleva doprava. A hele, cokoliv, čím Zaměstnáš špalici jinak než přemýšlením nad stresovými situacemi a snahou a potřebou vyřešit svou stresovou situaci, ti snižuje kortizol. Prostě relax, relax, relax. OK, příroda je na to nejlepší. A dobrý, pojďme. Ano, kortizol mobilizuje tělo, ale hlavně kortizol je efektem právě přebytečného stresu. A ono to není tak jenom jednoduchý. aby si řekl, že kortizol mobilizuje tělo a do akce, únikové akce. To není tak úplně pravda. Tu plen, uh, on totiž jako je pravda, že kortizol tak asi kdysi fungoval, že jo, na základě uh, instinktu přežití. Každopádně v dnešní době, v dnešní době plné uh, impulzů, plné um, různých blíkajících blbostí, pozornost blbostí a dopaminových nářezů, je ten kortizol trošičku jinak dneska tělem využívaný. Jo? Hlavně o stresovou záležitost, že jo? Ale tak to šlo i kdysi v rámci úniku a přežití. Dobře. Co mě však mrzí, je ceca druhá polovina videa, kdy začneš reagovat na informace ohledně stravy a optimalizace k krevního cukru. Tak zde mám velkou výtku k tobě. Ale klidně. Zde už to bylo přes čáru v tom smyslu, že je OK nesouhlasit, ale svojí reakcí si mohl své fanoušky zcela odradit od nových informací. To jsem doufám udělal a jsem tomu rád. Protože uh, reálně, jestliže se bavíš o tom, že chceš, aby člověk neměl výkyvy v cukru, a pak řekneš, že jíst dvakrát denně a dvakrát denně tomu tělu dá šílenou bombu, tak uděláš úplně extrémní výky v cukru, ale dobře, ok, předhazuješ jim staré mýty a označuje, označuješ to, co já říkám za nebezpečné. Ano, a budu to dělat dál. Já neříkám, že musíš jíst co dvě hodiny, ale pro boha, první věc, jes nějakým způsobem v dobu, kdy máš hlad, decentně, malinko. Můj trenér, když jsem chodil hodně často do fitka, pan Vrábel, mi říkal, jest co chceš a jest kdy máš hlad, ale vždycky skončí v polovině. To bych neřekl, že je ten úplně nejlepší způsob, protože v dnešní době se prodávají, nebo pro dnešní dobu to není nejlepší způsob, v dnešní době se prodávají velmi nekvalitní potraviny. Takže jest, co chceš, koukej se ale po tom, co jíš. Jestliže ti někdo řekne klidně, že vole, mékáč, pojídla si dej ještě sladěučky, mňam, mňam, do bříška vůbec. Jo? Sladký cukr potřebuješ jenom jako provozní jednotku pro svůj mozek. Pro nic víc. Zbytek energie tvý tělo bere z tuku. <laughs> Ale to taky nesmí být třeba přepálené tuky a tak dále. Jo? A hlavně třeba nenasycený masný kyseliny, etc., etc. Pojďme do toho, pojďme do toho ještě hlouběji, sklidně. Uh, tvoje metoda, tvoje metoda, Miloši je jako jíst dvakrát denně a nabombit fakt takový levelný cukru je blbá. Radši, když máš hlad, já jsem třeba držel warrior dietu, která je skvělá v tom, že když máš hlad, sněz, ovoce nebo zeleniny, co se ti vejde do hrsti. Tím to trošičku zatlumíš, cajk. Jo, co se týče potom hlavního jídla až večer před spaním. Podařilo se mi tak extrémně dobře zhubnout, ale není to dieta na dlouho. Je to dieta třeba na měsíc, hotovo, tečka. Jo, dobrý, kdyby si řekl někomu, hle brácho, chceš zhubnout, je tak a tak, je málo. Ideál je vždycky, když se zhubnout, tak trošičku něco dělej a buď v kalorickém deficitu. To bude fungovat. Ale ne, že si dej mékáč a máš na to se mnou hek. To je absolutní, absolutní blbost. Absolutní. Jíst co dvě hodiny je mýtus dobře, jako nemusíš jíst co dvě hodiny. Někteří to potřebují, někteří ne, jsi, že máš extrémní výdaj. Víš, Miloši, oni třeba... Uh, Klient mojí manželky, kovář, který má výpál 7-8 tisíc kilokalorií denně. Jo? Ja? Co s ním budeš dělat? Řeč, mu jíst dvakrát denně? Ten člověk tě buď zruší, anebo zhebne na hlad. <laughs> ale dobrý. Uh, slibuju na jednu věc, na tu insulínovou rezistenci se podívám. Věřím, že kdyby se spodíval vyznat na moji tvorbu, podívám se vyznat na tvoji tvorbu, věř mi, a nebude se ti to asi líbit, ale to je v pohodě. Uh, tak bys mě neoznačoval za Marčuse. Jo, budu tě označovat za Marčuse. Budu tě označovat za Marčuse, protože, hele, vybíráš si fejkový guru a vybíráš si to podle toho, jak ti to sedí. A to není úplně dobře. Protože tím opravdu můžeš ohrozit lidi. OK, dobrý, netáhneš je ke scientologům, ale táhneš je k úplně jinému fanatismu. Jo. Kdyby si lidem říkal, papejte kvalitně, dívejte se, co si kupujete, vybírejte si, kde budete jíst. Čistý bílkoviny kvalitní tuky, hodně vlákniny, minimum cukru a ty jim řekneš jako v pohodě si děbkej sladký, no tak to není úplně v pořádku, že jo? Ale já chci vidět zbytek, jak si obydnat kafe jako pán. Pojď. Že už stačí, že ten mikroplast přijímáme v tom plastovém a papírovém kelímku, když to zalijeme tou horkou vodou. Takže nikdy, pokud můžeš, neber do ruky účtenky. Jako Jo, tak proto nemáš brát do ruky účtenku kvůli mikroplastům? A já jsem myslel kvůli tomu, že jsi správný alfa-mail, který prostě neřeší, kolik na ty účtence je a za, zaplatí. O, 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 tak, tak dobře, no. Tomu je obrovský důležitý, aby si objednal černou kávu. Lungo, Preso. Lungo neexistuje, Preso taky neexistuje, ale dobrý, v pohodě, pojď poučně po, o kávě. Nebo pokud žít americký, sen jako já, Amerikáno. Tak to je jediný, asi správně. Lungo je Amerikáno, jo? Preso, mm, více méně všechny tyhle ty kávy by mohly být druh espressa, OK? Jo? Tak si v tom taky udělej pořádek. <laughs> Pointa že se okamžitě zbystří a už si řekne, že jsi asi nepřijel na elektrický kolběž. Čiž... Uh, ne, nezbystří. Je to baristka. To je úplně jedno, jaký chceš kafe. Jo? To je úplně jedno, jaký chceš kafe. Je to prostě baristka. Je to její práce nedal frappuccino a uvidí, že jsi muž, takže nebude chtít tvoje jméno na kelímek a tvoje telefonní číslo. A pokud samozřejmě, že půl kila tuku je třeba 3500 kalorií a když máš frappuccino, tak to má 300 až 350. Takže když si jich dáš 10... Počkej, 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 300 až 350, jakože... to, je taky blbý přepočet, ne? Trošičku mohl bys mi někde ukázat potom tabulku, až se na to budeš dívat. To bych moc rád viděl. Máš to půl kila tuku. OK, OK, dobrý, pominu, pominu, to, že absolutně netušíš, co je to svět kávy. Já jo, mám vedle v kuchyni fantastický kávovar ECM Technika 5 Profi s mlínkem Nish Duo. Najdi si to, bude se ti to moc líbit. Je fuk, že máš bordel v kávě. Je fuk, že si myslíš, že co je americký, to je skvělý. Tak si přijdu jako, že brousíme do pelíšku. <laughs> Kdybych ti dal na výběr americký, sirky a německý, který by si vybral? No jasně, že ty americký. Tak čišnice určitě nebude zbystřovat kvůli tomu, že si zdal espresso. Ani kvůli tomu, že si zdal ristretto. Ani kvůli tomu, že si zdal dopio. Dohledej si to, to se ti bude moc líbit, co jsou tyhle ty kávy zač. Nebude prostě, hej, jsi další zákazník. Ona těch káv udělá třeba 400, 300, 200 denně. Je to úplně šumák, co si dá. Osobně já, když jdu do kavárny, dám si ristretto shot a pak si dám třeba flat white na dobrou chuť. A speciálně jsou tam tuky. Tuky jsou úplně v pohodě. Vidíš, jaký v tom máš bordel, Miloši? Vidíš, jaký v tom máš nepořádek? tuky jsou absolutně celé. Kdyby si v tom chtěl dělat trošku pořádek, jaký ti první doporučím dokument od Jirky. Jirka vysvětluje věci. Království cukru. To by ti možná mohlo aspoň trošičku otevřít oči. Měj se krásně, těším se na další tvůj komentář. Potažmo, pokud na to budeš mít ty chlapský ořechy, třeba i video. Čau.